Lidi, tak jo, já vás vítám u mého nového videa. Právě jsem tady našla moji kytaru, když jsem dělala první song ve 4, ale tentokrát to budeme dělat na keyboardu, ale bude to těžký, borci, jo. Je to taková trošku jakože vymyšlená hudba, jakože třeba slyší, i teďka vám ukážu, jakože nebude to jakože třeba okopírovaný od něčeho a jdeme na to tak jako zatím. Tak jo, jdeme se vrhnout na teda zpěv, jo? Takhle. Vítám tě, cizinče, moje jméno je Kuba, komentátor, vítám tě, budeme mít 200 odběratelů, jo, musíme se připravit, borci, budete muset dávat odběry, jo, protože potom to dáme líp a budeme natáčet, dostanete zdarma výbaky, taky jestli hrajete Roblox, tam dostanete Robuxy a i můžete dát do Brawl Starsu nějaký věci, jo, tohle bude moje nový song, jo, budete mít všechny zdarma věci, jo, třeba můj YouTube merch, nebo jako třeba věci nějaký ode mě, jo, tenhle song bude mít přes 1000 vidění, jo, možná i přes milion, jo, budeme mít i 300 000 odběratelů, jo, to musíme dát, půjdeme i nejlepšími youtuberami, i když já jsem youtuber, ale to je jedno, jo, my to dáme, jo, to dáme, ale já to dám klidně 1000, za to nic nedám, i kdyby to bylo 100 000, kdyby to bylo 100 milionů za můj YouTube kanál, tak bych to nevzal. Tak jo, jestli se vám tohleto líbilo, tak dejte like a odběr. Jestli chcete víc songu, tak napište do komentářů a zatím zdarec.